Vítám vás u nového videa. Tady to bude vlogísek z 3 dnů, čtvrtek, pátek a sobota. A jediný jako varování, co chci dát, je, že jako 2 dny z toho byl šílený vítr. Snažila jsem se to zredukovat, ten vítr v tom videu, ale občas tam prostě může být. Takže za to se omlouvám, ale i tak jsem to chtěla vydat, takže můžeme jít na to. Můžeme. Dneska tady vezmu Lady. Dám jí do boxu, půjdu pro Ivana Erova, toho vyčistím a bude se strouhat, trimovat. A pak ho odvedu a Lady už tam budu mít připravenou, abych prostě zase nemusela mezi tím, jakoby, když se ty koně vyměňou na to trimování, abych prostě nemusela chodit do výběhu. Teď mám štěstí, že prostě na začátku výběhu, ale ten výběh, tam se dá jít 10 minut pěšky úplně dozadu, takže krásně, mi to zatím vychází, je krásný počasí, takže držte palce. Můžete vidět, jak má omrzlou tu ohlávku, protože ona visela tady. Chudák koník. Teď už jde teda pro Ivana. Byli spolu, prosím vás, v tom stejném výběhu, jako je Lady. Ale prostě on nemůže být s Lady ve výběhu. Prostě jo, protože pak začne zdrhat. Kdo ví proč, nevím. Rozhodně. Prostě to je moje teorie, jo? Jakože i v té minulé stáji, asi 3 roky zpátky, 2 roky zpátky, to dělal taky, když byl s Lady ve výběhu. A od té doby, co s ní prostě tu dobu nebyl ve výběhu, i tenkrát, tak neutíkal absolutně vůbec. No, takže ty konce provizorně musel dát do výběhu, ze kterého nemůžu utíct, jo? Protože je tady kovová brána, pak je tady jakoby další oplocení a pak je to ještě obehnaný jakoby pletivem. Ale nejvýhoda tady toho výběhu je, že je pro hříbata a starý koně. Takže mají non-stop přístup k senu. Jo? Což ale není moc vhodná věc pro hufflinga samozřejmě, protože huffling přibírá i ze vzduchu. Takže prostě ten kon je fakt tlustý, fakt je tlustý. Ale jako měl by se někdy vracet zase zpátky do tamtoho výběhu, ale bude se to muset prostě vymyslet nějak tak, aby Lady tam už nebyla v tom výběhu, jo. Takže nevím, zatím je tady. Tamhle už čeká. Kouká na mě. A Lady už je teda v boxe, takže já jdu pro něj a může to začít. Jsi malý a tlustý. Špinavý, fuj. Mňam. On právě, že ten výběh, jakoby, kde byl předtím, právě měl být hlavně pro valachy a tlustý valachy, nebo prostě ty, co nemůžou být non-stop na seně, jo? Protože ten výběh, oni tam mají seno na příděl, v tom, kde je teď teda Lady, kde měl být on, což je super. A hlavně ten výběh je strašně dlouhý, jo? Takže oni prostě dostanou to seno, nevím kdy ráno, večer, kolikrát, nevím. A pak musí prostě jít dozadu, do toho výběhu úplně, kde mají prostě trávu. Ale když se chtějí napít, tak zase musí zpátky a prostě takhle jakoby donutí chodit. Což tady prostě, když v tomhle výběhu jako stojí jen to zapíchnuté jenom u sena, tak to jako pro žádného hufflinga prostě není dobrý, jo. Oni jsou fakt na tohle. Jako když se bych měl říct jednu nevýhodu hufflingu, tak je to rozhodně to, že jsou až moc dobře krmitelný koně, jako až tak moc, že je to fakt problém, jo. Protože jako mít tlustýho koně není dobrý, jako pro zdraví toho koně absolutně, že jo, takže jako, ale musíte si furt bojovat, když to nebaví. Jak jde s tím kobylým výrazem klasickým? No, každopádně oba dva koně mají hotový kopyta. Tady z dnešního dne toho moc nebude, protože jako asi nebudu úplně natáčet od pana trimera. Takže hotovo. Ty jsi tlustá kočko, ty jsi tlustá. Dnes tu máme den 2. Akorát teda dneska příšerně fouká, takže bylo dráma ve výběhu, protože vedlejší stádo tam dělal bordel.
tak všichni tam běhali, ale když se aspoň vyběhal, tak super, no. Tak, tady Oška oškuje. To je péče toto. To je péče. Je tlustý. On má něco, ano, tady lezve v oku. Dej mu to, se bojím. Ježiš, to je syful jen nějaký. No tak to vyndej, chudák. Já nenávidím na tu šálu. Uj. Je to fajn mít Ošku. Že on je hrozně tlustý teď prostě. Jsem asi tlustý, protože jsem tady prostě byla jsem na dovolený. Protože je v tom výběhu pro tlustý, že jo. Takže já vím, že je tlustý, vím, že to je nezdravý. Ale pracujeme na tom, nebojte se. Další větrný den. Já prostě fakt se nepamatuju, že by 3 měsíce v kuse bylo prostě takovýhle vítr. Jako jo, dobře, tak ne v kuse. Třeba jednou za týden není prostě vítr. Ale co tohle je prostě. Já ani nevím, jestli třeba vůbec něco slyšíte. Každopádně teda chtěla bych jet ven. Jo, protože nechci, aby tam zase na kruhu někde v kruhovce nebo to prostě chci, aby se prošel hezky porovný líny. A chci dát nějaký kopec. Přesím, že asi v noci pršelo, tak jako nevím, jako jak to bude snít na oni. Prostě jdeme. Koník. Úspěšně vyjíždíme. Když tady zůstat je chora hůza. Takže dobrý je, je vypadá, že se nám úplně zaprdla prostě v té bundě, ale teď tím, že mám pod tím ještě vestu. Jezdeckou bezpečností. Ale výhodu je, že jakby máme takovou cestu se stáje a prostě jako to akorát vychází tak paráda jako na okrukování a šup a pak se tam jakoby vyjde hned na louky a bomba, můžete jet. Můžete jet. Tady je velký bubák. Hodný. Čeň je hodný. No to je paš. On totiž jako moc nechtěl vůbec chodit, i když tolik nefoukal kolem té plachty. A to jde úplně jako burec. Ježiš, pašák! Jupiej! Bude to jenom krátká výška, nenáročná, jo. Protože jak říkám, teprve prostě se vracíme do nějakého režimu. Takže hlavně je prostě mokro, je všechno mokrý, takže ani nevím, jestli mě reálně slyšíte, prostě já nic neslyším, totiž. Teďko jen doběhneme na tu loupu nakonec a pak ji poběžíme tady zpátky nahoru. A tam za rohem jsou nějaký koně, co cválili teď nahoře pod louce tamhle. Tamhle cválej, tak asi zabrzdím radši. No. Tamhle je teď konc toho sloupu, nevím, jestli vy vidíte, já teda jo. Když jsem si takhle, jsme se vycválili tady tu louku nahoru, to nevyřízený, ale fakt jako chtěl běžet, protože on viděl ty koně, jak tam běželi, že jo, před náma. Ale, hele, když se bojíte, že jakoby nacváláte a ten kuň prostě zdrhne. Moje rada je, předtím prostě dlouho v kluse běžte klusem. Jo, nebo jako když mám už váš kuň kondičku, tak vám to asi nepomůže. Ale v tomhle případě já prostě jdu do kopce. Jo, nasvalovat do kopce, to jako vím, že podle mě moc daleko neuběhne. Jo, takže jako když ten kuň prostě nemá tu kondičku, tak jako já klušu prostě do toho kopce a pak nasvalám. Když už vím, že jako nemůže. Ale on jako chce běžet, jo, jakože stačí ho trochu pustit a on běží.
A prostě vždycky se rozběhne a pak už prostě po chvíli tak nemůže, tak ještě trošku a tam prostě jako donutím. A pak dobrý, takže teď to bylo v pohodě. Krásný, paráda. Tady takhle zalezem do lesa na chvíli a pojedu takovou prostě kratší výšku, takovou klasiku, jo. Protože jako ono se nikam nedá, jako tady to zrovna je dobrý, ten povrch, ale třeba tam nahoře to bylo totálně rozrytý. Takže jako abych tady lezla z nějakých kopců, když prostě ten koník jako, třeba jde nějaký kůň, tak teď mi trošku dělí na to čet. Ale prostě jenom tady do lesa, pak uděláme takovou uvokličku, pak ještě jednu louku a pak se budeme jakoby vracet v podstatě. Už tady taky fouká, to je nechudno. No, já si myslím. Pojď. Ještě kousek, ježiš. Švek peciva. To je náročný, náročný. Ten koník je pecivo, ale... Jo, já vždycky vymetu všechny větve. A to mám malýho koně. Co dělají lidi s velkým koněm? Chápi. Jež ale. Je hodný. Ale jenom chci zatáhnout. Vzťák. Bože. Bože. Je hodný kůň. Tady tolik nefouká, jo, ale chtěla jsem říct, že vlastně hned tam za náma byla ta stáj, kde jsme byli minule. A chtěla jsem říct výhodu, kterou má tady ta stáj, teda že jich má hodně, tak kde jsme teď. Ale prostě když fouká, tak jsme tam v takovém jakoby závětří. Ale když v té staré stáji foukalo, tak tam jste byli úplně na největším větru. Takže tady aspoň si vždycky odpočinete jakoby od toho šíleného větru. Takže to je velký plus. Pro mě je to velký plus. Když se teda vracíme domů, už jsme teda hodinu venku, to je docela dlouho, ale tak jakoby víceméně jdem v podstatě krokem kvůli tomu terénu a tak. Jenom párkrát, že jo, klus, cval, tam, kde to jde, ale tamhle už se jakoby budeme vracet po té louce, kde už jsme byli a tam pak vyjedeme a budeme doma. Takže já nevím, jestli jsem tam celou dobu natáčela koně nebo jenom cestu, tak doufám, že i koně, no, nevadí. Poslední klus. To je teda už konec videa, vám moc děkuju, že jste to dokoukali až sem. A kdybyste měli nějaké otázky, tak se klidně ptejte a já vám určitě odpovím buď ve videu, a nebo jenom v komentářích. Uvidíme, jo, uvidíme. Takže mějte se moc hezky. Nezapomeňte nás sledovat hlavně i na Instagramu, jmenujeme se tam stejně jako tady. Takže děkuju.